Ahoj děti, na straně 20 jsme již u třetího cvičení, vy si čtete zadání. Porovnej pomocí matematických symbolů, menší, větší, rovná se. Tohle cvičení vypadá podobně jako cvičení dvě, jenom porovnáváme ty číselné hodnoty a jsou tady nějaké jednotky. Ale co je potřeba udělat na začátku? podívat se, jestli vždy porovnáváme stejné jednotky. Protože kdyby jsme třeba stupně Celsia porovnávali s metry, tak to je úplně nesmysl. Teplotu s délkou, jo? Takže takhle to projděte, jestli jsou tady stejné jednotky. Ano, všude jsou stejné jednotky, porovnáváme takže žádný takový podraz tady na nás nečeká, no takže jinak můžete normálně porovnávat a to zvládnete. Přerušte video, vyřešte, no a samozřejmě za chvíli porovnáme řešení. Tak jdem na porovnávání. Tak sliboval jsem řešení, tady je, připravte si své vyplněné sešity. 16 metrů je méně než 26 metrů. Ano? Máme. 34 cm je více než 29 cm. Vždycky tam musíme tu jednotku říct. 21 metrů rovná se 21 metru. 8 stupňů Celzia je méně než 28 stupňů Celzia. To je sakramenský rozdíl v teplotě. 32 gramů je více než 29 gramů. Jak to děláte? Ano, porovnáváte nejdříve desítky a potom se podíváte na jednotky, když to desítky nerozhodnou, jako třeba tady. 30, 30 a tady je méně, tady je více. Takže proto 36 kg je méně než 37 kg. Tady máme 30 gramů rovná se 30 gramů. 30 stupňů Celzia je více než 29 stupňů Celzia. Tak, a teďka zrychlené, už budu říkat jenom více méně. Takže větší, menší, menší, menší. Tak, poslední sloupeček, menší, menší, rovná se a ještě jednou menší. Máte? Skvělá práce! Tak nám nic nebrání, abychom se pustili do dalšího cvičení.